Zprávy Rudé armády. Všem jednotkám. Díky hrdinskému úsilí dělníků a vojáků pliocenské divize Rudé armády se podařilo splnit a překročit čtvrtletní výrobní plán. Dělníci dzeržinské traktorové továrny již dokonce překročili plán o 26% a ve svém úsilí budou pokračovat. Tovární mistr, soudruh Michail Alexejevič Bjerezov, byl vyznamenán řádem hrdiny socialistické práce. Zprávy z fronty. Naši vojáci pokračují ve svém hrdinském boji a dosáhli mnoha rozhodujících vítězství. Generální štáb zároveň rozhodl o strategickém ústupu na východní frontě do předem připravených pozic. Cílem tohoto manévru je zmást nepřítele a způsobit jeho totální zničení. Američtí imperialističtí váleční štváči se v zoufalství rozhodli najmout skupinu kriminálních živlů a žoldnéřů, která brutálně zaútočila na naše civilní továrny. Útok způsobil pouze lehké škody a byl okamžitě odražen. Osobní zprávy. Za své zásluhy a schopnosti, které prokázal při organizování přesunu jednotek v uplynulých dnech, byl mechanik třetí třídy Jurij Ivanovič Gorký jmenován poručíkem první třídy. Sloužím socialistické vlasti. Osobní vzkaz proporučíka Gorkého od kapitána Gajdara. Gratuluji, soudruhu Gorký. Udělal jste pořádný kus práce. Nové rozkazy proporučíka Gorkého od generála Morozova. Vedl jsi dobře, soudruhu Gorký. Rozhodl jsem se věnovat ti svou důvěru a pověřit tě dalším úkolem. Budeš vyslán na východ, abys získal informace o Arabech. Asi ti nemusím vysvětlovat, jak důležité by pro nás podobné vědomosti mohly být. Budeš se hlásit u soudruha plukovníka Platonova. Můžeš jít. Soudruhu Gorký, na naši základnu Ovsienko útočí Američané. Nesmí jim padnout do rukou. Z Ovsienka je řízen jeden z našich dolů na Alaskit. Jsme v kontaktu s nepřítelem, soudruhu plukovníku. Jakmile se pokusíme o přesun, budeme spatřeni. Přesto to musíte udělat. Máte rozkaz okamžitě vyrazit na západ. Rozumíš, soudruhu? Rozumím, soudruhu plukovníku. Dobře. Budu vám moci pomáhat při hledání cesty, protože kapitán Bukov nedávno provedl průzkum této oblasti. Běžte přímo západním směrem. Soudruhu Platonové, nemůžeme se dostat dál. V cestě nám brání řeka. Žádná řeka by tam být neměla, soudruhu Gorký. Soudruhu plukovníku, je tady a s vozidly se přes ní nemůžeme dostat. V patách nám jsou Arabové. Co nám radíte? Z mé mapy je jasně vidět, že z východu vede stezka přímo sem. Musíš se tam porozhlédnout trochu lépe, soudruhu poručíku. Zatraceně. Jsme na jich od prdele. Tak proč se prostě nepřebrodíme bez vozidel? Arabové by nás okamžitě dohonili. Platonov nás dostal do pěkného průseru. Ten pitomej bastard. Takové řeči si nech pro sebe, soudruhu. Musíme se z toho nějak dostat. Soudruh Gleb má pravdu. Přestaňte se dohadovat a pusťte se do práce. Nemáme moc času a v Ovsienku na nás spoléhají. Da? Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Lékařství jsou obrovské, vy smyslíte, ne? Soudruhu? Sovětští vědci objevili ropu, soudruhu. Doufám, že nenastanou komplikace. Da? Jistě. Da? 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 Da?
Připravena. Da? Ano, soudruhu. Da? Da? Hotovo, soudruhu. Jsem na cestě, soudruhu. A vidím zásilky, máte soudruhu pro mě další práci, soudruhu? Připraven. Da? Da? Mé technické schopnosti se zlepšují. Hezký místo na základ. Přesrávem. Mé technické dovednosti se zvýšily. Připraven. Co teď? Já? Da? Da? Samozřejmě, soudruhu. Já pracuju na tom, soudruhu. Pro sovětské vědce není nic nemožné. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Da? Da? Plánu bylo dosaženo. Připravena. Jsem na cestě, soudruhu. Jsem na cestě, soudruhu. Hned to bude, soudruhu. Zahlédla jsem zásilku. Sovětští vědci rozluštili jazyk, kterým se Homo Sibiritis dorozumívá. Jsme připraveni začít s ochočováním. Dobře. Co ode mne potřebujete? Nějaký ozbrojený doprovod pro případ, že by nastaly problémy. Nic víc. Potřebujete obrněná vozidla? To nebude nutné. Obo lidi by to mohlo jenom vyděsit. Pak to není problém. Jakže jim to říkáte? Obo lidi? Obo lidi, to je nový vědecký termín, soudruhu. Čekáme na něco mimořádného. Lenost způsobuje úpadek. Mé vědecké schopnosti se zlepšují. Žádný problém, soudruhu. Proč myslíte, soudruhu? Vidím zásilky, soudruzi. Připraven. Občas musíš zabít. Soudruhu veliteli, učinili jsme důležitý průlom. Dovolte mi, abych vám předvedl nového dobrovolníka pliocenské skupiny Rudé armády. Vítám vás, soudruhu opočlověče. Nestřílejte, prosím. Nejsem voják. Jsem vědec. Profesor Stevens. Profesore Stevensi, jsem sovětský vědec. Setkali jsme se v Berlíně, když jste tam měl přednášku o radarech. Nevím, o čem to mluvíte. Jste profesor Hugh Stevens z Jet Propulsion Lab v Pasadeně. Ano, ale nikdy jsem neměl přednášku v Berlíně. Od pádu zdi jsem tam nebyl. Jaké zdi? Přece té, kterou tam postavili vaši kamarádi z východního Německa. Tam přece žádná zeď nebyla. Nevím, o čem to mluvíte. Pojďte, musím vás odvést ke svému veliteli. Tohle vyřešíme později. Soudruhu veliteli, tady je americký vědec doktor Stevens. Tak proč je ještě naživu? Znal jsem se s ním. Nebo jsem si to alespoň myslel. Má pro nás důležité informace. Jaké informace? Zdá se, že na svět, z kterého přišel, má odlišné vzpomínky než my. Vypadá to, jako by pocházel z jiné budoucnosti. Dokonce i sovětští vědci jsou z toho úplně paf. No dobře, odveďte ho do skladiště. Vyslechnu ho později. Proč myslíte, soudruhu? Da? Da? Proč myslíte, soudruhu? Pojď na procházku. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Proč myslíte, soudruhu? Samozřejmě, soudruhu. Připravena. Pracuju na tom, soudruhu. Pracuju na tom, soudruhu. Když myslíte, pane? Tak co s tím, Američane? Řekl mi všechno, co jsem chtěl vědět. Doktore Stevensi, jsem voják.
Ne, řezník. Nechám vás. Připraven. Nepřátelé, útočí! Připraven. Vidím zásilky, soudruzi. Cítíte se líp? Dobře, soudruhu. Da? Opětný střel. Opětný střel. Tak já. Tak já. Tak já. Do boje. Utrpěli jsme ztráty, soudruhu. Já. Da? Samozřejmě, soudruhu. Připraven! Vykonám zásilky, soudruzi. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Co teď? Připraven! Postaveno. Mé technické schopnosti se zlepšily. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Připraven. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Tak připraven. Co je dalšího plánu, soudruhu? Vykonám svou povinnost. Slavu vás, soudruzi! Slavu vás, soudruzi! Dobře, soudruhu. Co teď? Doufám, že nenaštěvá stranice. Da? Já! Pomohli. Tohle má být palba? Mé vojenské dovednosti se zvýšily. Da? Co teď? Když myslíte, soudruhu? Připraven. Tak já jdu. Připraven. Vyrážím, soudruhu. Da? Vyrážím, soudruhu. Naše ideály zvítězí. Vojenské dovednosti. Připraven. Připravena. Da? Další život zachráněn. Teď, když máte vzorek, který potřebujete, na jaké oblasti výzkumu se zaměříte? Můžeme ho naučit buď pracovat, nebo používat zbraně. Ani jedno není problém. Dobrá. Dám vám vědět, co potřebujeme. Soudruhu. Proč myslíte, soudruhu? Sovětští vědci hlásí splněné úkolu. Znovu vás, musíme bojovat, soudruzi. Zkoušej na nás naše ideály vítězí. Cítíte se líp? Připraven. Da? Další život zachráněn. Hned to udělám, soudruhu. Da? Da? Vyrážím, soudruhu! Hej, dobře, soudruhu! Nahraje si někdo šachy. Další život připraven. Zachráněn. Tak co je dalšího v plánu, soudruhu? Připraven. Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Připraven! Dobře, soudruhu! Tak, vykonám svou povinnost, soudruhu. Hotovo, soudruhu! Da? Splněno, soudruhu. Teď už víme, jak přimět opolidi k boji, soudruhu veliteli. Stačí jen ho vzít do zbrojnice a dát mu vybavení. Budou z nich dobří vojáci. Skvělá práce, soudruzi. Na další rozkazy, soudruhu. Da? Mám nedostatek paliva. Da? Dokončeno, soudruhu. Tak já jdu.
zásilky od našeho hrdiného lidu, soudruzi. Vidím zásilky, soudruzi. Naučili jsme opo člověka pracovat, soudruhu veliteli. Teď už stačí vzít ho do skladiště a obléknout mu montérky. Dobrá práce, soudruzi. Da? Už jdu, soudruhu. Soudruhu. Splněno, soudruhu. Za chvíli mi dojde palivo. Da? Mé technické schopnosti se zlepší. Da? Ano, soudruhu. Připraven. Připraven. Da? Splněno, soudruhu. Da? Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Sovětští vědci hlásí splnění úkolu. Da? Samozřejmě, soudruhu. Připraven? Da? Vykonám svou povinnost, soudruhu. Připraven! Dobře, soudruhu! Jsem skoro bez paliva, soudruhu. Připraven? Ano, soudruhu. Da? Da? Ano, soudruhu. Připraven. Žádný problém, soudruhu. Ano, soudruhu. Žádný problém, soudruhu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. A dál? Kurva! Arabové nás obklíčili. S tou výzbrojí, co máme, se z toho v životě nedostaneme. Soudruhu Platonové, Arabové nám odřízli ústupovou cestu. Budeme se muset bránit. Pospíšte, kurvaři. Potřebujeme vás tady. Nemáte naději. Zdejte se a zachráníte si život. Jestli se pokusíte o odpor, postřílíme vás jako psi. To si můžete zkusit. Rudá armáda se nikdy nevzdává. Soudruhu veliteli, vidíte to? Arabští šejkové mají mastodonty místo velbloudů. No to je tedy šílený. To je teda buržoazní dekadence. Moje mechanické dovednosti se zvyšly. Myslíte, soudruhu? Da? Sejmuli jsme toho parchanta. Mastodont vypadá pěkně, ale je pomalej jako šnek. Bylo to až moc jednoduchý. Za tohle mi zaplatíte, svině komunistický. Já Omara pomůžu. Tvoje výhrůžky jsou k smíchu, žoldačko. Vždycky nad vámi zvítězíme, protože bojujeme za víc než za peníze. Bojujeme za svou vlast. Da? Hotovo, soudruhu! Da. Úspěchy sovětského lékařství ano, jsou soudruhu. Obrovské. Cítíte se líp? A dál? Úspěchy sovětského lékařství jsou obrovské. Hotovo, soudruhu!
Ano, soudruhu. Připraven. Dokončeno, tak, soudruhu. Co je dalšího v plánu? Co dál, soudruhu? Vyhlášen, soudruhu. Připravena. Připraven. Připravena. Připravena. Da? Když myslíte, soudruhu? Připravené vědci jsou připraveni šlápnout. Čekám na další rozkazy, soudruhu. Co teď? Tak? Připraven. Brzy bude v pořádku. Co teď? Já? Doufám, že nenastanou komplikace. Připraven. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Dokončeno, soudruhu. Da? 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 Splněno, da? Soudruhu. Da? Hned to udělám, soudruhu. Tak co je další v plánu, soudruhu? Vyrážím, soudruhu. Nepřátelská palba. Střílej na mě, soudruhu. Tohle má být palba? Soudruhu. Tak? Tak já jdu. Do? Připraven. Da? Splněno, soudruhu. Doufám, že nenastanou komplikace. Co teď? Hned to bude, soudruhu. Dokončeno, soudruhu. Da? Připraven. Připraven. Když myslíte, soudruhu? Připraven. Jistě. Připraven. Soudruhu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Da? Když myslíte, soudruhu? Když myslíte, soudruhu? Musíme bojovat, soudruži. Da? Úspěchy sovětského lékařství jsou obrovské. Připraven. Cítíte se líp? Provedu, soudruhu. Da? Hotovo, soudruhu. No, konečně trochu akce.
Soudruhu Platonové, odrazili jsme arabský útok a míříme na západ. Příliš pozdě, soudruhu Gorký. Základna Ovsienko padla, ale když si pospíšíte, můžete Američany dostat dřív, než se uvnitř opevní. Když odejdete, postarej se, aby byla laboratoř zničena. Nepříteli nesmí padnout do rukou naše technologie. Dokončeno, soudruhu. Úspěchy sovětského lékařství jsou obrovské. Co dál, soudruhu? Co právem? Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Sovětští vědci jsou připraveni šlápnout na... Připravena. Co dál, soudruhu? Čekám na další rozkazy, tak? Soudruhu. Co teď? Čekám na další rozkazy, soudruhu. Plánu bylo dosaženo, soudruhu. Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Moje mechanické schopnosti se zlepšily. Zachraňte mě, soudruzi! Připraven. Brzy bude v pořádku. Já? Připraven. Splněno, další soudruhu. Da? Provedu, soudruhu. Dobře, soudruhu. Da? Da? Jistě. Sovětští vědci jsou připraveni šlápnout na plyn. Připraven. Dobře, soudruhu. Hotovo, soudruhu.